A teď naopak nám přijíždí škodovka. Vzhledem k věku tohoto vozu, je to vůz z roku 1989, Thank you.
na další domácí piloti, nebo téměř domácí, když to tady to Šumavu pojmeme komplexně. Přečetl jsem si, že zatím jsou tady v rámci Rally Legend a tak trochu mi to připadalo, že se chystají závodit s tímhle možná krásným, s tímhle krásným autem nebo s jiným autem i do Mistráku. Jak to bude? Snad jo, musíme ještě nějaký finance sehnat a uvidíme, jak to půjde. Jak to šlo dneska? Dneska šlo to dobře, ale v poslední vložce nám odešla spojka. To v tom taky patří, ale byli jste na cílovou rampu, to je základ. A jo, no, to je to. Tak příští rok se s vámi těšíme zase. Naschledanou, ať už na Rally Legend, nebo na tom opravdovém Mistráku. A rozhodně s tím krásným autem se nevidíme naposled.